oni trošku teraz oddychovali, tak ja by som ich veľmi, veľmi rád teraz nejakým spôsobom zapojil do hry. Oddychoval teda konkrétne Michal a Igor, lebo Richard hádal celú dobu. Hej. Že oni dvaja oddychovali a preto by sme si veľmi radi pozreli vás dvoch v hre, ktorá sa menuje Vypravieči. Spomínate si na princíp tej hry? Ne. Myslel som si. Proto ste boli takový nadšený. No ono to je vlastne, vy ako keby komentujete to, čo si skutočne myslíte, alebo rozprávate mimo toho deja a vychádzate z postavy. Hej. Máme tu farára, alebo kňaza, hej, u nás sa to povie aj farár, a viežícího úspovedi. Nech sa páči, začíname teď. To prdele, pochválen buď Ježiš Kristus. Tak, já si to ohřeju, doufám, že dneska nepřijde nějaký debil se. Dám si to tady do zákristie. Ježiš, tady je bordel. No. Takhle sám v kostele, to už jsem dlouho nebyl. Ale koho zajímají moje myšlenky? Nic. Trošku si zdřímnu. Doufám, že se mi nebude nic zdát. Něco jsem slyšel, jakoby nějaké kroky. Vy jste si prdnul. Pojďte za mnou. Něco vám ukážu. Vůbec nevím, co mu chci ukázat, ale... Kéž by mi ukázal prdel. Snad mi pro boha nechcete ukázat vaše pozadí. Vidím na něm, že chce. Trochu si přeju, aby mi řekl, ať si sundá bundu, protože je mi vedro. Ha, vy tady ale máte zimu. Máme tady věšák, můžete si odložit a pověcit si bundu na věšák. Mám mu to prdel přece jenom ukázat. Pak jsem si říkal, že na faráře je to trošku kách. Nechcete vidět moji prdel? Tento pořad sledujte již nyní na Prima Plus.